Tak ano, level up. Tak tohle se velmi povedlo, za tohle bych se měl opravdu hodně pochválit. Takže, dobře, já plácám se tady po ramínku, kroutím si bradavkami a tak, o, nebudu zacházet do detailů, že? Nazdar parto, já vás vítám u dalšího dílu z Legend of Grimrock 2 modu Eye of Atlantis. No a dneska to bude takový speciální díl, speciální proto, protože bude vánoční. Nám tady krásně nachumelilo, což je super. A Ava nám to tady pěkně okomentovala, my se můžeme podívat, vidíte, a nepřátelé už tady na nás čekají. My se stoupíme z hor, jako vichr. Ano, slavný to vichr z hor. No a podíváme se, co nás tady čeká, a nemine. Tak to víš, že jo, my tady burnem všechny naše zbraně. Tak, zakopal jsi to ve stínu obelisku, nebo co to mělo znamenat? Tak já tady rozkopu ty logo úplně na strajdu, hele. Tady to je, tady, pojď. Tak nic, no nevadí. Tak, teď se to pode mnou propadne, nepropadne. Tady to úplně láká, co? Takže, nyní si zahrajeme, milé děti, na seskakovanou, že? Hop. Nějaký tajný vchod, ne? Nic. Škoda, ale nevadí, sežere tady houbičku, pač. Můj paladin dostal hladík, tak. To je cesta bez návratu, to se mi vždycky úplně nelíbí. Ale bohužel nic víc nám nezbývá, než věřit si, že úplně nezemřeme. Co to je? Dřevo. Na podpál? Proč? Já tam něco vidím v pozadí. Proč to nejde vzít? Jaký důvod? A dobré, je to dobré, rozsekali to, jsou to chlapci šikovní. Pojďme se podívat, co nás čeká dál. A tady už bude pořádná koulovačka, pojďme. Op. No tak ale, dámy a pánové. Není to pravé oříškové, co jsem čekal? Tady na to nějaký systém? Možná jo, možná ne, já si to uložím. Koukám, že to běží tak jako do čtverce. No, což je ale asi jedno, co si proběhnu, doufám, že to nezabije na jedničku, ale tak pane! To jste v pekle. Co, on za mnou nechce jít. A on vlastně chce kroptekovat sebe, tady je nějaká chybička programu. No, Master Drakkar, ale on to slashuje sebe. Aha, Ice Blade Shark, výborně. Ten my chceme. Proč by jsme ho nechtěli? Kopej to tady. Já se bojím, že za chvíli bohužel už nebude co zblajznout. Těch hůb tady nebylo úplně přes příliš. Ne, já nemám pořád ty lockpicky. Ani náhodou, že? Já jsem si to myslel. Tak jinak, expil jsem trošku. Takže si tady budu moct už nahodit konečně pořádnou péřovku. Víc, děkuji. A už se budu moc obrnit. Jak se říká, ale pořádně už. Heavy armor, jak má být. Protože je tak je to správné, tak to má být. Tady ještě někdo. O, ty máš ale jídla, nic neřekneš. Šmejde. Já to zkusím proběhnout.
tak se na to už všichni strašně těšíte. Jak tady zemřu bídnou smrtí, takže uložit. Hahaha, dal jsem tomu. Nic jsem chtěl říct, ale... No tak, chlapče. Masíčko. Tak to vidím rád. To vidím rád, tyhle nepřátelé. Jakmile máte nepřítele, z kterého padá maso, víte co? Víte, že neumřete, dětičky. Já mám dneska fakt tu vánoční náladu, já budu dělat Dědu Mráze. Neschovali se děti, umřeli. Haloho. Já jsem pomalej. Přichystal, tak. Tak. Hnedka. Poškozeníčko. Nevadí, máme tady léčivý štít, že? Co léčivý dotek, ne? Hele, hochu. Jako zapomněl jsem hodně, ale že bych zapomněl už i léčení, jak to bylo to? Co zas máš poškozený, že ti to nechce vy to? On má tělo a tělo je on jako neumí vyléčit, nebo co tady jde? Důvod? Pej to prosím tě a nedělej tady problémy, chudinko. Ty chudinko. Chceme tenhle štít. Děkuju za spolupráci, tak. Já tady vlastně mám, no, bych si ho mohl dát možná pak do ruky. Tak, já bych si tady takhle s dovolením vzal. Jednu sněžnou. O, tamhle jsou i nějaký sněžní rytíři, nebo odvozet? Mám tam mě střílet. Tak ti jaký střelím, hele. Kriticky dokonce. Ukáž, viď, chlapče, já jsem nepřítal. Ti ještě jednu luknu. 140, aha. Ne. Nemám tě rád. Co to je za hovaďáka? Vůbec se mi nelíbí. No, ale kriticky. Kriticky dobře. Imuní. Zhebni ty, žalude. Ice Place Shardy tady dostávám docela často, výborně. To mi nevadí. U kovů si tady... Nějaké ledové brněníčko, ne? Ho, takový zárohák, tyhle. Grázlové. Aha, důvod, proč jsem tam zůstal stát, tak největší. Minimum. Přišlo mi to, nebo ten... Zmetek běžel přímo na mě. Ohoho. To jo, ty. Ty hade. Důvod, proč jste mě obklíčili, ježíš, tady vás je. Nemám vás rád vůbec, ale vůbec. Tak to nic, tak to vám musím nahrát. Já jsem si to určitě neuložil, že ne? Že jsem si to neuložil. Si čekal, jak se jí budu zabíjet hodné, hodné hafíky. Oni mě takhle vytrestají duchové nějaký. Nějací ty duchové. Uvidíme. Loading, jako vždy, zdlouhavý. Ale my nezoufáme. Pokud příště zemřu, bude střih. To můžu slíbit. Doufám, že se povede. Že na to opět prostřeba nezapomenu, to už tady také jednou bylo, že? Marek. No. Kde je moje masíčko? Proč jsi mi nedal maso? Cs? Já si tě flambuju celou dobu, poctivě. A jak to, že tady oni prošli a já ne? Co to je tady za bordílky? A tady je něco. Něco na zmačknutí. Já už si to budu ukládat na každém kroku a to doslova.
Takže, ukažme si. On po mně jde, co? No jo, chce mě, ten chlapec mě chce. Ona to myslí, to snad není ani česky. Hební. Tady umřu strašně. No tak takhle ne. Takhle ne, dámy a pánové. Takhle by to nešlo. Nejdřív aktivovat jednoho, pak druhýho. Dva na jednou. To je na jednoho Lexu moc. To si řekněme otevřeně. Ach jo. Co jsem komu udělal? Chci brečet. Já si skočím do vody a utopím se. Tak. Na tom to zapomenem. Brr brr brr. Nedá se svítit evidentně, já tudy budu muset prostě projít. Tady prolítne a my to ještě frknu. Znovu frknu. Znovu. Si připravím tuhle. Foukajdu. Tak, pojď. Pojdi. Dobře já, bez ztráty kytičky. Tak, Ice Shard vezmi, sejvni to. Tak, takhle nějak bych si představil průchod. I skrz toho druhého, pojďme. Takže za rohem byl ještě jeden. A toho já nemám teďka aktuálně. Zůstaň tam, zůstaň tam, zůstaň tam. Oh my párek, tak. Tady pošlu. Aha. Za ním běží i vlk. No, dobré. Dobré, to zase tak nebude. No, nech mi maso. Dobrý, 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 nepanikařit. Tak. Mámo, máme maso. Tak, jak jsme na tom všichni? Najeste se. Hlavně klídek. Tak, se mi to líbí. Uložit. Už se daří. Už se daří. Už se daří. Bude i září. Tak. Tak, chci se vyspat, nechci se vyspat, nechci se vyspat, protože by mě to stálo. Co je? Já si chci udělat... Jo, dobrý, dobrý, já už jsem je slepej, já jsem to fakt dneska nějak zle. Zle, nedobře. Já nesmím takhle pozdě hrát ty hry. No tak to se ti povedlo, Lexo, ty seš hrdina. Kritický prej. Takhle bych ti to si dovolil zase odpletknout. Nemisovat tyhle ty. Tyhle borci by se neměli misovat. Tak, ale dobrý, když takhle zahoří. S láskou. Tak ano, level up, level up. Tak tohle se velmi povedlo. Za tohle bych se měl opravdu hodně pochválit. Takže, dobře, já plácám se tady po ramínku, kroutím si bradavkami a tak, nebudu zacházet do detailů, že? Co to tady je za hrobeček? Já bych to chtěl vykopat. Proč jsem to jako udělal? Teď jsem to věděl, že k tomuhle určitě musí dojít.
No to je jedno, já jsem fakt je lito, strašný. Mám z toho, že věřím, důvěřuji lidem. Třeba jsem si říkal, to je blbost, to by mi Drakkar neudělal, aby to bylo takhle vidět. A on to udělal. Dámy a pánové, proč mi to udělal? Na to se ptám. Hele, kostička, tu chci. Tak. A já jsem něco chtěl. A nevím, co jsem ale chtěl teďka úplně. Jo, chtěl jsem si zakouzlit určitě světlo. No. Abych tady jako trošku něco viděl i. Nic, tady se nedá kopat. Já bych ho vykopal, klidně bych ho vykopal. Co to je? Ogre Tooth? Jako když najdeš Ogre Tooth. Tak. Do čeho jsme to chtěli zainvestovat? Koncentrace, armor máme. Takový Undead Slayer. To by se mi taky moc líbilo, ale na to není čas. To znamená, že chci heavy weapons. Abych mohl držet v jedné ruce dvouruční zbraň, protože pak to bude neskutečný master. Tak. Scroll of Inner Fire, jo. Co to znamená? What does that mean? Tak. No tak samozřejmě to chci. Jak to tam bylo? Teď jsem to zapomněl, já jsem fakt dneska nějaký úplně jako jetej. A ano, takhle to bylo. Ukaž mi to. Co se stalo? Já jsem se chtěl, počkej, ještě se chci dozvědět, co je to teda umí. Enrich Party, jo. No, tak nic moc, no, nerozumím vůbec, ani slovo. Aha, barádička, protekce, energie. Kdo pak by to upotřebil? Jak jsi na tom? Curacy, resist poison. Resist poison je trapárna, pokud už nejsme. Jakože nejsme. Tak. Ne, tady budou... Tady budou pavoučci. Já jsem si myslel, že bude o vánoční díl, ale ono... Tady nebude úplně tak... Ne, to je past. To je past, to vím. To vidím. Posvítíme si. Odkud na mě můžou spadnout, já to tuším. Tak pojď. Mithril beru. Napalm bear, bone amulet bear, tak kde seš? Ježíš, proč jsem tam střelil? Tak, tadam tam, bojím se, moc se bojím. Ne, už je to tady. Já se to můžu připravit? Já to jako nechci dělat moc, jo, takhle, ale... Tohle vypadá jako docela další obcávka v týře. Samozřejmě. Já můžu jako takhle ji útočit na dálku. A on po mně furt nepůjde. Takže něco míchám. Takhle. Jsem chtěl říct, nebavilo, ale mohl to být jenom zápas 1-1, no tak to možná to použí. Oni paralyzují, jo. Kupice jedny. Já jsem paralyzovaný.
jsem si to neuložil, že jo? Teď tak jako přemýšlím. Kolik jich tam je? Já blbec poctivej. Proč jsem byl tak poctivý? Ale ne, ne. Tak. A já se ještě vytvořím jeden lektvárek. Vypijeme, že? Tak pojď. Já jsem tak blbej poctivec, proč jsem to udělal? Tak, můj damage dealer je paralizovaný, výborně. No pojď. Dobře. Dobře. No tak dobrý. Přežili jsme tak jako tak a mám z toho trošku lepší pocit samozřejmě, než kdybych to úplně jako podvodně zabil si i toho jednoho. Ten jeden samozřejmě byl podvodný, takže tak mám z toho lepší pocit. Musím si to aspoň říkat, protože jsem si za to nedával hodně. Tak, dobrý, ale zajímavé. I když ten štít proti... Hleho. Jeden. Ještě tam zůstává pořád. O víš ty. Pojď, já tě stůl. Tak ty do mě nepůjdeš. Začínám se mi motat hlava z toho normálně. Dobře, já. Tak. Takhle nějak jsem si to představoval. A co, teď už si to můžu uložit. Doporučujeme uložit. Tak, výborně. A jedeme dál. Co, to by nebyla žádná legrace, kdybych já sem vlastně vůbec nespadl, že? Ne, co to děláš? Se chci otočit, ne, už tak. Tak jdeme na to. Jdeme na to, parto. Tady něco na zemi. Tak, seberu si kvítky medový. Ano, silky, toho už mám. Tři zadky, jsem zvědavý, na co to bude. Já pořád doufám v nějaké to kraftěníčko samozřejmě, protože to jsme si ještě neukázali. A mám takový tušení, že už jsme blízko ke kraftícímu stolečku. Ovšem to uvidíme. Tak, kostičky pozbírám, že jo, nikdy nevíte, kdy se vám taková kostička hodí. No. Broken, jo, resist cold plus 20, to je ale velmi pěkné. Já ho prozatím nepoužiji. Budu spolehat na to, že se nenechám od nikoho a od ničeho zastrašit a trefit a tak a vůbec. No. Co to tam je za rohem? No, schody ven. Pojďme. Ťuky ťuk. Hele. Co ty seš za hajzla teda? Kluci, co to nás tam je, co? No, dobře, já, kriticky. On tam má nějakýho svýho, velkýho chlapečka. Ok, ale hezký chlapec, nejdu tam k tebe vůbec. Počítej s tím, že tam kam půjdu. Ty
dostal backslashe. To je ale nepříjemná situace, já budu muset zkusit se podívat, jestli nemám nějakou jinou výzbroj pro mého paladina, protože na konci bude neustále dávat backslash a to není to pravé oříškové, co byste asi chtěli od svého paladina. No tak, chlape. Prober se. Za jedna, což normální. Já tady umřu? Proč? Já už nemám ammo. Dostaneš klasicky, pojď. No jo. Nedávej sám sobě, no já bohužel nemám pro ně žádnou jinou zbraň. Takže jsem docela nahranej. Asi slezu dovnitř, vyspím se. Mně přijde jako dobrý nápad, ne? No, tak jídlo jsme viděli, že jsem tam naštěstí měl, takže... Dostaneš do zad. Taky. Tak. Já mám paladina jen klíčem. Ogr! To je hovaďáci. Já vlastně nechci všichni najednou. Jste se asi zbláznili. Pojď, pojď blíž. Hned to přijde. To potěšení. Tak, jak se ti bojuje popas? On se zabil vlastním kladivem. Takže růžo. No, myslím si, že máme tady hodně co řešit. No dobře, nevadí. Vyřešíme příště. Já vám pak to moc děkuju za sledování. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte určitě nějaký lajčík a v příštím díle slibuju, že se podíváme dál, protože tady to bude hustý, tady mě to začíná bavit. Jdeme na to. Zatím, čau.